se vedl s panem Vyždělou? No samozřejmě, že vzpomínám v dobrým, jako na všechno, co jsem prožil když s panem Vyždělou, ne, že by toho bylo moc, ale co bylo, tak to stalo za to. My jsme to vedli, já jsem v zahraničí, že jo, spolu. To bylo v Bonu u mě doma. V Bonu, ano, já jsem tehdy byl, přijel pozvání do Bonu panu Vyždělovi a on tam krátkých době, kolik dní jsem tam se trval? Asi pět. Pět dní, natočil se mnou na kazetky, já nevím těch kazet, já vím, ty čísla budeš říkat, ty vždycky, jo? Tak, 12. Na 12 kazetách rozhovory, já jsem potom odjel spolu domů a on mezi tím napsal knihu. Tak takhle, tak takhle to asi nějak bylo.